No tak Vlasíkovi Buriánovi jsem se měla dostat prapůvodně do divadla. Totiž moje druhá nevlastní matka byla Čepelová, emeritní člen Bratislavského divadla. Proto já v tom divadle jako hrozně vždycky jsem byla jako taková zapnutá. A ona se s tím Vlasíkem nějak z té Bratislavy z nějakého hostování znala. A on tenkrát potřeboval někoho jako nějaký mladý stvoření. A to už já jsem teda byla ochotnice puncovaná. A naše mama, když viděla mladá, ukecaná celkem, jo, tak já to tomu Burianovi nabídnu. Tak jsme šli k Vlasíkovi na takovou takzvanou zkoušku. A to bylo normální Burianovo divadlo, ty, co je teďko. A šli jsme para, na mě to strašně působilo, protože to bylo opravdu divadlo. Já vždycky všecko vlastně hrála jenom u ochotníků, že? A ty ochotníci, ty pracují jinak, než normální, když to jsou teda jaksi puncovaný činoherci a tak. No a tak jsem si říkala, bože, Burian a zrovna k němu a začínat u něj, no zkusíme to. Tak jsem prostě dostala text a začala jsem ten text tam prostě podle toho mluvit. Ovšem, já byla zelenáč, co mám říct. Když já jsem byla zelenáč, tohle to bylo asi v roce 1932. A já jsem v roce 35 teprve normálně jako začínala filmovat, že jo. Ale tak to jsem se s ním, a on byl velice laskavý a takovej jako, takovej, no vždycky úžasně vychovaný. Já vám řeknu, já jsem nikdy neviděla Vlastu Buriana takzvaně nalitýho nebo ožralýho, jak se říkalo. On byl vždycky tak akorát. Nikdy nemluvil sprostě, vás upozorňuji. I když byl sebevíc rozčilený, tak spíš něčím majznul, než aby, jo, on těma rušičkama vždycky, to jste měl tak, že vás snad uškrtí, jo. Ale jinak byl takovej velice, ona taky byla vždycky vedle něho paní Ninča, tak ta ho určitě jaksi trošku přidržovala. Proto já musím říct, že on si nikdy ani k žádným ženám nic nedovoloval. Sice byly fámy, že s Bárovou, ale to bylo spíš, bych řekla, takový filmový hodně. A já jsem s ním sice filmovala taky párkrát jeho paní, ale nikdy ne jaksi v nějakých postelových scénách jako ta Líra, že jo. No ona to byla tenkrát jaksi velká taková kritika, jak bych řekla. No a odtamtud to možná všecko začalo. Ale musím říct, že v těchto směrech byl velice akorátní ten Vlastík. A musím mu říct, že byl ke mně jednou moc rozkošný. On si jako netrouf moc, víte, a já jsem v tom filmu Provdám svou ženu dělala takovou divu, takovou lascivní divu, která je jako nějaká nemocná, jako, že jo. A já myslím, že přichází ke mně doktor a on to zatím byl ten hlavní představitel, ten Vlasík, jo. A já tam byla jenom v černým kombine, no představte si za těch dob černý kombine, jo. No to bylo něco unikátního. Prosím vás, v roce 1900, to byl ten film, to bylo asi v roce 1941 nebo tak nějak, co jsme to dělali. A já tam prostě ho čekám jako lékaře, tak ze sebe schodím ten takovej ten župánek, takovej měkoukej, měla jsem sametovej, a jsem to schodila a teď jsem tam zůstala v tom černém kombine. No a ona mě zůstala tak zalíbeně. A pak asi paní Ninča tam nebyla, přistoupil ke mně a zašeptal mě, víte, Kabátová, za hřích byste stála. To mě vám tak potěšilo od něho, který byl vždycky takovej jaksi odtažitej, když vám vysekne takovouhle poklonu. Byla jsem moc spokojená. A pamatuju si to, vidíte, a moc se s tím chlubím. Tak to byl jeden takovej přímý jaksi s ním takové jako, jinak se o něm říkali báječné věci. Já jsem se potom dostala s panem, jak se jmenoval jeho kuchař, od té, tak ten kuchař, až si vzpomenu na jméno, tak ten u něho byl v té vile. A já jsem tam jednou potom taky filmovala něco, dělali jsme na ně, nedělali jsme my to vzpomínání u něho ve vile. Pane režisére, nedělali, vidíte, já si vás do všeho pletu. To, že jste takový vlasatý, teďko ty chlapi jsou všechny takový vlasatý. Za mých časů to mělo všechno takový šnitlik na hlavě, že jo. A
Tak jsme to dělali tam u něho a tam ten kuchař bydlel, měl vlastně tu kuchyň v prvním podlaží. Takže vedli tam pod tím jeho kuchyňským oknem schody do vchodu hlavního. No a paní Ninčak jednou k němu přišla a ptá se, prosím vás, neviděl jste tady někoho normálně u nás na návštěvě? Nepřišel jsem nějaký cizí člověk? On říká, ne, vážená milostivá, ne, na mou duši nikdo. A pak si vzpomněl, co by to snad mohlo být, protože přišel k němu Burian, on totiž jim dělal báječné jmény, vždycky si to naplánovali, napsali a podle toho se vařilo u Burianu. No a on dodržel dietu, ne nějakou zvláštní, ale teda takovou akorátní, on měl rád své, on rád papinkal, to se musí nechat. A takže tenhle ten kuchař prostě ráno byl oslovený tím Vlasíkem Burianem, prosím vás, buďte tak mocný, připravte mi něco, já mám nějaký střevní potíže, víte, já mám strašnou zácpu. On říkal, spolehněte se, budete to tady mít, připravte, jen klidně jeďte. Jeďte. A on jezdil každý ráno na kole, dělal tam nahoře na té Hanspalce takovej svůj okruh. A to každý věděl, že normálně, jak se tam Vlastík jede, takže dělal na těch cestičkách, tam to objel. No a když přijel domů, tak měl připravený takovej ten speciální drink na pročištění střev. A je to, vřele to odporučuju, kdo by to potřeboval. Jsou to rozvařený rajský jablíčka v mlíce, rozmixujou se, vyndají se šlupky a ty zrníčka, přecedí se to a je z toho báječná taková v mlíce vařená. No je to dobrý, já už jsem to taky zkoušela, musím říct, že to pomáhá až moc někdy. No a to se právě stalo Vlasíkovi Burianovi. Vlasík přišel z toho svého tréninku, přišel uhřátej a teď tam viděl ten půl litr té šťávy s tím mlíkem, hodil to do sebe, no a zatím bylo všecko potichu. Pak přišla paní Ninča a ptala se, nebyl tady někdo cizí? A on se ptal, no a proč by milostivá paní by tady měl? Totiž někdo nám uklad rozbil nahoře a ukradl, ulomil nám kliku u hajzlíku v prvním patře.